Ahoj, vítejte u nového videa. Tentokrát to bude 10 věcí, co byste měli vědět předtím, než si pořídíte francouzského bulldogčka. Ráda bych na začátek jenom zmínila, že nejsem odborník, takže tohle je spíš takové jakoby tipy, co bych doporučila, nebo čemu byste se měli jakoby vyhýbat, nebo se na to soustředit. Jsou to tipy, co jsem dostala od kamarádek, co mají pejsky, po případě jsem si to někde přečetla, nebo od přítele, nebo jsme to postupem času vlastně tak jako zjistili s tím naším společným bydlením. Já to budu mít s sebou dneska mobil, protože jsem si ty věci musela napsat, protože jich je docela dost. Tak jako první tu mám chrápe a chrochtá. Ano, chrápe a chrochtá. Chrápe docela hodně, ale chrápe většinou jenom při tvrdém spánku, to znamená teda, že večer. Teo s náma spí v ložnici, takže my to tam máme z první ruky a je to, jak kdybyste, kdyby někdo řezal motorovou pilou, no. Jako to nebudu tady skrývat, že to je v pořádku, chrápe opravdu hodně. Je to taky dáno tím, že vlastně francouzský bulldogček má jakoby menší nozdry, takže díky tomu vydává ten zvuk. A no a Honzo musí mít už puky do uší občas, no. Já teda ne, ale ono, když jste večer hodně unavený, tak někdy vám je to úplně jedno, někdy vám to fakt jako vadí u toho spánku, vadí vám to hlavně teda z začátku, než si člověk zvykne, protože to úplně jako nečekáte, že to bude až takhle, ale dá se to vydřet. A co se týče toho chrochtání, to mi úplně nepřijde, že by bylo nějaký hrozný. Ani teď nevím, kdy naposledy zachrochtal Teroušek. To bych asi jako nebral nějaký důvod, nebo ne důvod, ale nějakou věc, kterou oni dělají pravidelně. Plynatost. Záleží, nebo takhle, my jsme zjistili, že záleží hodně, čím ho krmíte. Protože u nás třeba, když mu dáváme nějaké ty dobrůdky z ryb, tak pak hodně prdí, ale když mu nic takového nedáváme, tak si myslím, že ani nic ví. Tak se nic ani neděje. Takže si myslím, že záleží to hodně na tom, čím ho krmíte. Samozřejmě ze začátku se nebo prděl hodně, ale teď už se to jakoby časem se to dalo docela jako dokupy a myslím, že on si taky potřeboval zvyknout na to, čím my ho krmíme a čím ho krmili vlastně ty lidi před náma. Takže tam je pak taková jakoby si myslím nějaká linie, kterou ten kterou si ten bulldogček potřebuje zvyknout a když pak ten režim bude pravidelnější, tak si myslím, že stoupili na to s tím úplně není takový problém. Jako třetí tu máme stravu. A my teda krmíme to už granulema, 100%. A ještě to mám napsáno odměřování jídla. Co se týče režimu jídla, si myslím, že to pro bulldogčka je hodně důležitá věc a hlavně to odměřování jídla, protože ono si myslím, že když to jídlo neodměřujete, tak se vám ten bulldogček může jako opravdu hodně jakoby zvětšit. Momentálně, co jsme byli teď na veterině, tak to má nějakých 13 kg. A co se týče těch jakoby, psů, tak ty by měly mít okolo tak, myslím, že 15 až 17 maximálně. Takže myslím, že my jsme docela v té hranici. A co se týče režimu jídla, tak my jsme vlastně z začátku, jako štěňátko, jsme mu tam vlastně nechávali pořád tu misku. To jsme teda neodměřovali z začátku, protože jakoby průběhu dne vždycky tam mohlo přijít. A vzít si, pak jsme začali režim 4x denně, pak jsme šli na 3x denně a vlastně podle mě teď posledního půl roku už jsme vlastně akorát na režimu ráno a večer. A jestli tady slyšíte kousání kosti, tak se omlouvám, to je Teo. Jo, přešli jsme na teda už 2x denně, ráno a večer a jenom se nalakujete tady v těch párných dnech. Ty pejsci prostě třeba někteří ráno nejí. Jo, nám Teo nejí vůbec ráno a večer nám jí opravdu až zapadne sluníčko a začne být trošku jako venku chladnic, protože prostě nemá hlad. Ale vzhledem tomu, že v průběhu dne dostane nějaký ty dobrůdky, nebo Teo má rád melon, má rád jahody, má rád borůvky, takže prostě tam ta náhrada toho jídla je a co se tak jako říká, tak pes vydří bez jídla, fakt jako kdyby vůbec nejedl 3 dny, takže to se nemusíte bát, to prostě oni jsou,
oni to mají daný vlastně jakoby tím teplem. Tak jako pátou věc tu mám prostředí a neměnit prostředí. Myslím to v tom smyslu, že my máme v bytě všude koberce a nevěděli jsme za začátku, jestli si to máme nechat nebo je máme dát pryč, ale pak vlastně jsme si řekli, že je to hloupost si dávat pryč, protože ten pes by si zvykl na to, že ty koberce tady nejsou a pak kdyby jsme sem dali, tak by byl z toho překvapený a možná by znova zase vlastně začal na někoho čůrat a všechno další dělat. Takže vlastně my jsme ty koberce tady nechali od začátku, ano, párkrát si na ně jakoby cvrknul, když byl malej prostě, ale to jsme okamžitě věděli, že musíme ven. Já se omlouvám, to tady štěká Agáta. Tak, jako další věc tu mám povahu, což by člověk měl asi vidět o tom plemení, co si vlastně pořizuje, jako má povahu. Tak, to jo. Pozitivní věci, je hrozně přátelský, milej, když vás vítá, i když vás vidí třeba po 10 minutách, tak vás vítá, jak kdyby vás neviděl rok, má rád malé děti. Není to jakoby agresivní plemeno, je to takový jakoby kliděs, i když teda jednu věc se nechápu, že co si čtete, tak jakoby ohledně francouzského budočka, když si dáte, jakože jestli francouzský budoček štěká, tak všude píšou, že francouzský buldoček moc neštěká a náš francouzský buldoček štěká teda hodně. Jakože takhle, štěká, když jsme doma, tak štěká na balkóně, po případě maximální večer za bránkou, když jsme jako večer třeba okolo 10. se vyčurat, tak štěká, když tam vidí nějakého jiného psa. Ale štěká hodně, no. A tak jako bafá. Takový to... Takže to je takový jakoby věci, co vlastně člověk čte, že ten francouzský buldoček nedělá, přitom to dělá. Tak a jako negativní vlastnost tu mám tvrdohlavost a musím teda říct, že to je hrozně tvrdohlavej. Nejhorší na tom je, že musíte být víc vy tvrdohlavější než váš pes, což někdy je úplně ne vám možná příjemný, ale prostě musíte být, protože ten prostě, když si postaví hlavu, tak přestane jde vlak jako doslova. Ten prostě, když nechce, tak prostě nepůjde, nebude nic dělat. A jedna věc, kterou jsme si už u toho taky všimli a moc psů to nedělá, je, že se prostě válí. Když máme krátký vodítko, na to se dostanu za chvilku, tak nebo můžeme se k tomu rovnou jít asi. My máme takovýto krátký vodítko, nemáme takovýto vytahovací vodítko, protože mi kamarádka doporučila, že to vytahovací vodítko není úplně dobrý, že ten pes potřebuje si zvyknout na to, že vlastně má chodit jakoby co nejblíž u nohy a že když má to jakoby to rozvínací vodítko, tak vlastně, že ho může lít kam chce a nejvíc ten pes se toho naučí, jakoby odštěněte. Takže my odštěněte vlastně máme to krátký vodítko klasický a teď jsme teda zkoušíme to vodítko long leash, což myslím, že má nějakých 10 metrů, ale to většinou bereme jenom na dlouhé procházky, když jdeme opravdu někam, třeba jdeme jakoby přes pole nebo přes nějaký loky, tak aby jsme vlastně ho na tom vodítku měli, ale on si mohl jít jakoby tou svojí cestou, ale mohli si teoreticky kam chce, ale kdyby tam něco bylo, tak vlastně ho můžeme zatáhnout a ten pes by si měl vlastně uvědomit, že má jít zpátky k vám. Nevím, jestli si to úplně to už uvědomil, ale snažíme se, ale je to prostě náročné, no. Prostě musíte někoho naučit něco, co on vlastně jakoby nechce. Takže to je taková věc, která si myslím, že je asi trošku na další lety. Možná to bude vyžadovat i cvičák, nad tím jsme už taky uvažovali, ale tam, co si já přeju, je, aby šel se mnou i Honza. A nějak nám to bohužel časově zatím ještě nevyšlo. Tak, jako další věc tu mám. Výběr jména. Vím, že si všichni představujeme výběr jména jakože tu možná nejjednodušší věc, ale není to tak. My jsme měli X-Men, předtím jsme si pořídili Thea a vlastně to jméno nakonec nepadlo. Theo je vlastně zkrácená verze jména Theophil, což je vlastně výherce loňské Pardubické. A měli jsme tisíce jmén předtím, co si teď tak jako pamatuju, tak jsme chtěli Teda nebo Barneyho. Doufám, že se mnou neslyšíte to, jak kouše tu kost, protože ten byl možná hlasitější než já. Theo, co děláš?
Jako další tu mám režim chození ven. Ze začátku, co se budeme namlouvat, s tím se chodíte pořád, protože nevíte, jaký on má režim, on neví, jaký on si má vytvořit vlastní režim, bydlíme v bytě, takže my jsme s ním třeba chodili ven co hodinu, jako štěňátko, a chodili jsme, což úplně moc, myslím si, že moc lidí jako nebude chtít slyšet, ale jsme s ním chodili i v noci prostě, protože musíte. Ten by se prostě probudí, že s ním mám fňukat u té podstale, za ním mám kňučet, takže prostě s ním jdete ven. Většinou jsme chodili, tak co si myslím, naposledy okolo mezi 10. a 11. a v noci jsme chodili tak okolo mezi 3. a 4. Kdy se to zlomilo, bylo podle mě tak možná měsíc po tom, co jsme ho už měli, což mu byl nějakých, my jsme měli v 6. týdnu, takže v nějakém 10. týdnu. A on se to, musím teda jako říct, že se docela rychle naučil doma nečůrat, samozřejmě někdy se jakoby ucvrkl, ale věděl, co udělal a jakoby zastavil to a třeba u Honzových rodičů se naučil chodit ke dveři, což si myslím, že je úplně super věc, protože víte, co ten pes po vás chce. A naposledy, co se nám stalo, vlastně taková nehoda, že se doma trošku počůral, tak bylo naposledy na Silvestra, což to byly, on je srpnovej, takže září, říjen, listopad, ve celých 4 měsících, což je úplně podle mě, no 4,5, což si myslím, že je úplně super a od té doby prostě nic. Takže režim chození je důležitý, ale i ve smyslu, že prostě jdete s ním ráno v určitou hodinu, pak třeba dopoledne, odpoledne jdete na další procházku a jdete večer. My jsme teď naučili s tím, že už chodíme jenom 4x denně, samozřejmě někdy jdeme na nějaký výlet, jsme doma díl, nebo jsme u našich na zahradě, jo, jako by mění se to, ale ten základní režim, hlavně ta hodina je pro psa nejvíc důležitá, protože oni prostě to mají naučený v hlavě a prostě řeknou si, jo, takže já se chci prostě čůrat a budou prostě chodit v 7 ráno čůrat. Protože se chodíte v 7 ráno čůrat už 6 měsíců, takže prostě oni to jakoby nemění. A jedna asi z nejdůležitějších věcí, co by člověk měl vědět, když si pořizuje francouzského buldočka, že francouzský buldoček nemá rád teplo, špatně ho snáší a není dobrý ho vystavovat přímo mu sluníčku a v těch vedrech. Dneska máme zatím teda 22 stupňů, ale už i tak je venku teplo a celá dusno. Francouzský buldoček se hrozně rychle přehřeje a takový to jeho rychlý dýchání s tím vyplaznutým jazykem znamená i to, že vlastně on se díky tomu jakoby ochlazuje ten organismus. No a co se týče nějakých typů, tak tu mám pár typů, co se týče krmiva. My jsme hrozně spokojení se značkou Fitmin, to mi teda doporučila kamarádka. A myslím si, že je to velice kvalitní krmivo. Další věc, co tu mám, jsou dobrutky značky Perito. Já vám to ukážu. Jsou to vlastně tady tyhle dobrutky. A musím teda říct, že Teo je... Teď třeba chrochtá, no. Musím teda říct, že Teo je miluje. Teda Teo by s ním samozřejmě úplně všechno, ale myslím, že vzhledem k tomu, že to psa docela člověk jakoby investuje, tak když chce to do něj investovat, tak chce do něj investovat správně a zdravě a aby tomu psovi to vyhovovalo. A vlastně tahle značka je skvělá v tom, že vlastně oni ty své produkty, jo, ty dobrutky jsou vlastně jakoby dělané sušeným horkým vzduchem, což je vlastně 100% přírody. Takže to je super. Tak a já bych tady to video ukončila, doufám, že se vám líbilo, že bylo pro vás trošku inspirativní, popřípadě, že jste se zase něco nového dozvěděli, třeba co jste nevěděli. Ale musím říct, jako, že Teo je naprosto úžasný. Nikdy bych ho za nikoho bych ho nevyměnila a jsem hrozně ráda, že ho máme a prostě je to takový prostě domácí. Je to naše takový první dítě, no. Co si budem povídat. Tak a budu ráda, že mě začnete sledovat na mých sociálních sítích, na Instagramu nebo na blogu, popřípadě tady dolů na YouTube a uvidíme se brzo u dalšího videa. Ahoj! Thank you.